Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes máme středu 20. září 2023 a já vám musím natočit. Dneska já mám takový fajn den, krásný den. Takové malé Vánoce mám, protože jak jsem přišla z práce, doma už byly balíčky a přišly mi nové látky. A já se chci s vámi podělit. Chci, abyste se taky pokochali, jako jsem se kochala já, když jsem to vybalovala. Přišly mi nové látky na tašky. Přišly mi dva nové viskozové uplety na trička. Ty jsou nádherné. A ukážu vám taky, co jsem šila a co mám teď v plánu šít. A nebojte se, nůžky budou. Nůžky přišly. Takže vám je ukážu a řeknu, co a jak. Úplně na začátku bych vám ještě chtěla říct, po zveřejnění posledního videa v sobotu mi divačky začaly psát, že nemůžou najít na e-shopu, že mě tam prostě nemůžou najít. No a já jsem se na to podívala, jsem si říkala, tak asi se špatně dívají. A já jsem se podívala a zjistila jsem, že opravdu moje zboží z e-shopu prostě zmizelo. Prodejce super tašky tam prostě najednou nebyl. Já jsem se do toho dostala, ale vy jste mě nikdo neviděli. A tak jsem zjišťovala, jako co se děje, proč. Takže jsem hned psala e-mail na mimilátky, co se stalo, že můj e-shop najednou zmizel, všechno zboží, jestli jsem neudělala něco špatně, nebo čím to je. No a říkala jsem si, je sobota, potom neděle, takže to mi přes víkend asi nikdo neodpoví. Tak třeba se to dozvím v pondělí. Takže divačky, kdo chtěl něco objednávat, tak přes e-mail, ten byl zveřejněný pod videem. Takže se to přes e-maily nějak pořešilo, ty objednávky. No a v pondělí jsem čekala, že teda mi odepíšou a že se dozvím, proč mi to tam všechno zablokovali. No a napsala mi jedna jiná divačka, co se děje, tak jsem jí to napsala, že nevím, že jsem jim psala, že mi zatím neodpověděli. A ona mi psala za chvíli zpět, že teď nevím, jestli jí řekli nebo že jí napsali, že údajně jsem tam měla metráž látky na prodej a to prý se nesmí. Takže toto byla poprvé informace, kterou díky divačce jsem se dozvěděla. Takže jsem udělala to, že jsem z nabídky v mém e-shopu všechny látky, co tam mám, zablokovala, deaktivovala a najednou e-shop funguje. Takže jsem pochopila, že látky tam asi prodávat nebudu moci. No a protože mám látky krásné, které prostě u nás jinde nekoupíte, takže jsem říkala, že to nebudeme je nějak provokovat. Já nechci ani dělat nějakou zlou krev, takže uděláme to tak, že když bude nějaká látka, tak ve videu ji uvidíte a přes e-mail prostě napíšete, chtěla bych tolik a tolik. A já vám napíšu, mám nebo nemám a domluvíme se přes ty e-maily, aby nebyl zbytečný problémy. No a ty nůžky, co jsem vám na konci minulého videa slibovala, tak jsem se rozhodla, že taky nebudu dávat na ten e-shop, protože taky mimilátky taky prodávají nůžky, si myslím, a taky by z toho mohl být problém, takže nůžky vám ukážu, řeknu vám během videa, kolik stojí, jsou za dobrý peníz a dobře stříhají. A taky přes e-mail se to bude objednávat, jo? Tak toto je to nejdůležitější, co jsem vám chtěla říct na začátek. A teď, co jsem šila od té soboty. Jak na dveřích visela ta látka, ten viskozový úplet, moc barev jsem to nazvala. Nebo hodně barev, jo? Spousta barev, tak nějak. Tak jsem z této látky ušila tričko a já vám ho chci ukázat.
Ono dopadlo hodně dobře. Tak to. Dívejte. Mně se prostě líbí. Budu trošku blíž. Pořád stejný střih. Spadený rukávek, podkasané. Takové vzdušné, lehké. Prostě ten fajn viskozový uplet. Ale dívejte na ten vzor. Se vám ukážu ještě ze zadu. Mně se to prostě líbí. Taková změť barev. Takže toto je jedna věc, kterou jsem šila. Kdo byste chtěl, pište do e-mailu. Když ho nenajdete na e-shopu, tak přes e-mail se dá objednat, domluvit. A druhé, které jsem šila, tak vám ukážu teď. A dívejte, toto je to fuchsiové. Já zase nevím, já se to dozvím, až budu to video stahovat do počítače, jak to vzalo tu barvu. Ona bude možná na tom videu světlejší, ale je to opravdu pravá fuchsiová. Tak dívejte, pokochejte se se mnou. Tak toto tričko taky dám na e-shop a kdyby tam nebylo, tak je možné se domluvit přes e-mail. A chci vám ještě říct ke komentářům. Já jsem minule ve videu řekla, že to u celníku někdy trvá, že jsou to velice pracovití lidé a až potom mi došlo, že to může být pochopeno jinak, že to myslím ironicky, ale já jsem to ironicky vůbec nemyslela, ne, že by to celníci jako nepracovali a zdržovali to, tak jsem to vůbec nemyslela. Já jsem to myslela tak, že jsou velice pracovití lidé v tom smyslu, že těch úkonů, co oni musí udělat, že to dělají tak pečlivě, že to všechno musí udělat, tudíž to trvá. Oni samozřejmě to nevymysleli, to, oni to tak musí dělat. Takže takhle toto chci dovysvětlit a paní mi psala, že to nezdržují celníci, ty balíčky, ale že to zdržují dopravci. Takže už vím, který dopravce, jako nejznámější v Česku, nechci jmenovat, vy všichni víte. Takže toto je ten důvod, kdy se to někdy zpozdí. Nicméně tentokrát se to nespozdilo. Přišlo to v pořádku, přišlo to tak, jak jsem to očekávala, o den později, ale to nic není. No a já vám teda půjdu ukázat tu krásu, co mi dnes přišla a z čeho já jsem úplně nadšená. Teď jsme u mě v dílně a já jsem si sem dokonce donesla i lampu. Vidíte, aby to bylo dobře nasvícené, protože bez ní já jsem tmavá a ty látky byste taky neviděli dobře. Teď jsem si na stůl dala, ukážu vám. Tak nějak nastavím tu kameru. Dívejte, toto jsou bavlněná plátna. Jo, tady to končí takhle. Protože už jsem si říkala, a blíží se Vánoce, ještě je dost času, ale prostě to šití tašek trvá, takže jsem si říkala před Vánoci, to bude zase divoké, protože všichni budou chtít tašky. Kdo zjistí, že to je bez vadárek, tak bude chtít na Vánoce pro někoho. A lidé to berou ne po jedné, ale po vícero, takže já musím mít našito. A potom jsem ještě zjistila, než začnu vám to ukazovat, jo, to už dříve mi říkali ženy, co si u mě kupovali tašky, že to je bezva věc na dárek v tom smyslu, jak se mnohdy před Vánoci kamarádky schází a dělají si nějaké posezení v kavárně a dávají si dárečky před Vánoci, takže ta taška je bezva dárek. Že to je věc praktická, že svíčky a bomboniéry a andílky už si všechno dávali a teď prostě s tím udělali velký úspěch, když donesli každé tašku. No a mě dnes, tak jsem objednala prostě další látky, jo.
A objednala jsem i takové, které jsem nikdy neměla. Je to všechno bavlněné plátno na tašky. Toto jsem nikdy neměla. To je bílý podklad, na tom takové krásné kočky. Ale nevím ještě, jaké tam dám popruhy. Hodily by se černé, ale zase praktické kvůli praní to nebude. Takže buď by se tam hodily bílé, taky mám bílé, a nebo by se tam hodily růžové, podle těch tvářiček. Tak si myslím, že to asi vyhrajou růžové, že budou tašky s takovýma kočkama. Budu to nazývat kočky na bílé, případně s růžovýma tvářičkama, tak to budu nazývat. Potom mi přišly další. To nejsou čtyřlístky, to jsou trojlístky. Z toho už jsem tašky šila, ale už taky nemám, tak jsem potřebovala látku, tak jsem ji koupila. Toto jsou květy jabloně na černé, se to jmenuje. Jo, ukazuju vám to proto, dokud ještě nejsou látky rozstříhané, ještě nejsou tašky našité. Kdo byste moc chtěl nějakou speciální, tak pište zase do e-mailu, kdyby ještě nebyly v e-shopu. Toto je látka, kterou já jsem nikdy neměla. Ještě jsem ji nikdy na tašky nešila z nich, ale teď jsem neodolala a budou mít tašky asi žluté popruhy. Protože ze žluté barvy šiju málo a o to rychleji se to vždycky prodá, protože to se málo kdy vidí. Takové narcisky krásné. A potom jsem ještě dokoupila, dokud ji mají, pejsky na šedé. Protože to, co jsem ušila, tak ty byly hned pryč. Ještě jsem vám zapomněla říct, odkud to mám. Tady ty látky já kupuju v Náchodě. Je to www.darre.cz a tam mají těch pláten strašně moc. Dívejte, toto jsem koupila buldočky, z těch už jsem tašky šila a dávala jsem k tomu takhle světle šedý popruh. Ti buldočci také se hned vyprodali. Takže kdo chcete takovéto plátna, všechno to mají v tom Náchodě na darre.cz. Toto je látka, kterou jsem ještě nikdy neměla. A dívejte se, ta je úplně úžasná. To by chtělo taky takovýto popruh by to chtělo. To nějak vymyslím. A nebo potom tmavě šedá. Tmavě šedý popruh by taky k tomu šel, ale takový to bude hezčí. Taková ta nějaká vínová, ta bude dobrá. No to ještě vymyslím. Tak toto, pivoňky na světle hnědé, tomu budeme říkat. Takže kdo byste chtěl tašku tuto, anebo víte, co by ještě šlo, takhle hnědé popruhy, středně hnědou, to by bylo dobré. To by bylo taky hezké. Takže kdo byste chtěl tašku takovou, tak klidně si k tomu napište, jakou barvu těch popruhů by se vám nejlépe líbila. Tady ty červené pití kytičky, ty už jsem měla. A taky už mi to dochází, tak proto jsem to koupila. Ty budou určitě s červeným popruhem. Toto je látka, kterou jsem taky ještě nikdy neměla. A ta se mi hrozně líbila. Dívejte, taková béžová. A na tom jsou takhle krásně prokreslené, jak z herbáře, listy a hnědí motýlci. Tahle taška bude krásná s takhle hnědýma popruhama, taková středně hnědá bych tomu dala. Kdybych tam dala béžové popruhy, tak to bude takové nevýrazné, ale taky by to šlo. I bílý popruh by šel, ale asi dám středně hnědou, to bude nejhezčí. Takže béžová s hnědými motýlky, tomu budeme třeba říkat. Potom jsem musela dokoupit ovečky, protože ovečky... Ty jak ušiju, tak jsou hned pryč. Ty dlouho nevydrží. Ovečky na černé se to jmenuje. Toto je látka, kterou jsem taky dlouho věděla jsem o ní, ale neměla jsem odvahu ji koupit. A teď jsem si říkala, zkusíme to. Dívejte, jací hrošici. Jak tomu dám takhle ruku, abyste věděli, jak jsou ty hrošici velcí. Jo? Tak k tomu bych dala světle šedý popruh.
tuhle šedou, takový popruh bude krásný, takže hrošici. Toto je látka, kterou jsem taky ještě neměla. Červená s černými puntíky a k tomu určitě černé popruhy. To bude nádhera, dívejte. Tak toto se těším, až budu šít, to budou krásné tašky. Toto je látka, kterou jsem taky ještě neměla. Dívejte. To vám nevím, co jsou to za květy. Toto je kala. Toto si myslím, že je kala. Toto. A toto. Napište mi, jestli to víte, jak by se to dalo nazvat. Látka s kalou, třeba tomu budeme říkat. A to tam by popruh šel, těžko říct, ještě nevím, vymyslím. Světle modrý, nevím. Tyrkysový by šel, tyrkysový, protože tady je barva tyrkysová. I fialová, dívejte, tady je fialová, i fialový popruh by byl dobrý. Takže tyrkysový, fialový nebo světle šedý by taky šel. Tak složíme. Toto je látka, kterou už jsem asi kdysi měla, ale dávno. Světle šedý podklad. A na tom jsou různé květy. Růžičky. Těžko říct, co to všechno je. Jako nějaký bez to vypadá, nevím. Tak na toto určitě přijdou světle šedé popruhy, takové stříbrné. To bude krásné. Tak složíme, se mi tady nalepilo. To dáme sem. Tady to podzimní listí, to už jsem měla. A to bylo taky. K tomu jsem dělala tmavě zelené popruhy. A bylo to moc, moc, moc hezké. Tak jak jsem to ušila, to bylo taky hned pryč. I z vitriny v práci, i na e-shopu. Takže toto budu šít. A to jsem ještě neměla nikdy. Taky světlo, taková středně šedá. Víte, středně šedá. A na tom růžové květy jabloně zřejmě. Tak k tomu buď taky středně světle šedý popruh. Nebo růžový popruh by taky šel. Tak na to se těším, to bude krásné. Potom, toto jsem už šila. A k tomu jsem dávala kaký popruh. A nebo tmavě zelený. Ale ten kaký byl takový nejzajímavější. Smetanový podklad. A taky hodně různých květů. Taky možná pivoňky. Ale pod názvem smetanový podklad a kaký popruh, to budu vědět, když napíšete, co myslíte. Takže toto, tady ty vlčí máky, to byly nedávno tašky. A to jsem musela dokoupit, protože jsem, co jsem měla, všechno jsem ušila. Teď jsou na e-shopu, takže toto jsem koupila další látku, protože už nemám. A poslední plátno jsou kočičky, nebo kočky na šedé. To, jak jsou ti pejsci, tak jsou kočky. A to taky bude mít béžový popruh. Tak, jak už jsem to šila. Kdo má rád kočky, tak toto hned se mu líbí. Tak, teď jste viděli tu nádheru, co přišla ve dvou velkých krabicích z Náchoda. A teď vám ukážu dva nové viskozové úplety, ze kterých chci šít trička. Jejte, takhle to nějak postavíme. První, který přišel, se jmenuje Zebra. Tak toto bude. Toto budou podkasaná trička. Takhle to dáme. Teď vidíte tu velikost. To bude hodně efektní.
A potom se mi tam hrozně líbilo, nemohla jsem to tam nechat. To se jmenuje Hlavolam a je červený podklad. Možná to tu bude hodně takové světle červené, ale je to taková střední červená. A mně se to prostě líbilo. Na tom tričku to bude krásné. Kdo má teda červenou barvu, tak toto. Tak kdo byste chtěl trička z těchto dvou úpletů, tak zase pište na e-mail, pokud to nebude v e-shopu. A ještě co vám chci ukázat. Ano, já vám teď ukážu nové boxerky, co budou. Tak jsem to tu nějak nasvítila. To je ten můj stoleček z Chorvatska. Nařezala jsem dneska ráno tady ty zelené, to pucle maskač. XL-ka budou. A to už bylo, to znáte. Ale tady ty želvičky, ty už hrozně dlouho nebyly a ty budu taky šít. Jak vám to mám ukázat takhle. Takhle, zadní díl. Dívejte. Ty boxerky z toho jsou taky krásné. Takže toto jsem vám chtěla ukázat. XL a IFL-ku to bude. Toto mám nařezané, toto mám nachystané, že musím ušit. A toto už mám sešité overlockem L-ka. Ale budu to zahýbat na coverlocku. Tak to jsou boxerky, které jsem šila. A dostáváme se k tomu, na co možná čekáte. Kdo mě sledujete už déle, tak v jednom videu jsem ukazovala nůžky, jaké mám. Hodně nůžek různých mám, každé jsou trochu jiné, každé umí stříhají některé hůř, některé lépe. Tyto nůžky, to jsou ty nejdražší nůžky, co mám. Já je mám, je to Kai 7230. Já je mám z www.mojelatky.cz. Potom, když jsem to ukazovala ve videu, tak se v těch mojich látkách úplně vyprodali. Jestli už je naskladnili, to já nevím, to se musíte podívat. Já mám, to jsou opravdu, byly nejdražší, ale prostě stříhají nejlépe. A potom mám to stejné, ale ve větší velikosti. A to je na dlouhé, když stříhám plochy. Dlouhé čáry, takže toto no, jako používám, ale jenom na dlouhé stříhání. Toto mám nejradši, jo, ale tyto nůžky, počítejte 16-1700, tak nějak stojí. Já jsem je kupovala za 1600 něco, teď už jsem je viděla 1700 něco málo. Jsou prostě drahé, ale jako jsou dobré, takže kdo chcete úplně to nejlepší, co já jsem zatím objevila, tak je to Kai a toto je 7230. Tadle velikost, jo? No ale to vám neukazuji proto, kvůli těmto nůžkám. Tyhle si můžete koupit u nás, kde je objevíte. Teď jsem je viděla, že určitě je mají v těch Českých Budějovicích www.sicistroje-radovsky.cz. Tam je mají, jo? To vím. Moje látky nevím, jestli je mají, ale já vám to ukazuju proto, protože jsem druhé nejlepší, co mám, jsou tyto. Tyhle jsou takhle vyhnuté, tyhle jsou takhle rovné. A jsou to opravdu druhé nejlepší, hned tady po těchto, kterýma se dobře stříhá látka. Dobře stříhají a dobře dostříhávají do konce. Já když potřebuju rožek někde, nebo nastříhávat takhle lem, takhle nastříhávat dokola, abych to pak zahla, aby se mi to tam nevlnilo, tak používám tady tyto. Jo, a kvůli těmto nůžkám vám to ukazuju. Já vezmu, co jsem dneska stříhala ty boxerky, jo. Já ty úplety takhle, já jich naskládám takhle na sebe, takhle třeba, aby toho bylo jako hrubá vrstva, jo. A teď úplně v pohodě, jo. A teď budem tady jenom, dívejte,
krásně ta špička, ty konečky, a přitom to není ostré, ta špička. Takže toto jsou prostě druhé nejlepší nůžky, které jsem objevila. A ta dobrá zpráva, co pro vás mám, můžeme vyhodit. Ta dobrá zpráva je, že je pro vás tyto nůžky, pro vás mám. A dívejte se, ty moje dáme bokem. Já mám na prodej 4 barvy. Růžové, modré, jsou takové bledě modré. Oranžové, krásné. A světle zelené. Bo zelená, tomu budeme říkat. Je to i s tou krytkou. Takže jsou hrozně moc dobré. Proto jsem je pro vás sehnala. A to nejlepší nakonec, ty nůžky budou stát jenom 300 korun. Takže protože je nebudu dávat na e-shop, tak kdo prostě je chcete, pište e-mail. Případně napište, jakou chcete barvu. Pokud bude, dám vám tu barvu. Pokud nebude, budu vám psát, že už ta barva není. Nemám jich moc, jo, od každé barvy pár. Takže budu to odbavovat ty objednávky podle toho, jak budou chodit e-maily. Tak toto je to asi nejdůležitější, co jsem vám chtěla říct, prostě za 300 úplně bez vanušky. Tak, co jsem... Jo, ještě jsem vám chtěla ukázat. Dívejte, ještě přišlo. Všecko, toto jsou viskozové uplety. Přišla ještě ta fialová, z toho budou trička. Potom přišla, to je složené dovnitř. To je tady. To je to cikcak, jak jsem z toho šila, vidíte to hnědou. S tou žlutou. To je zrovna na kraji. Tak to tričko, co se jmenovalo cikcak, tak mi přišla ještě látka, protože to už jsem všechno, co jsem měla, tak už jsem našila trička a diváčky chtěli ještě. Tak proto oni ještě měli, tak proto jsem ji vzala. Potom tady ta růžová, strakatá, taky už je ještě nějaké trička na e-shop. Ty už jsou vyprodané všechny. A úplně poslední, fialové vlny. Šila jsem zatím všechny trička z nich tak, aby byly ty fialové vlny na výšku. A to je hezčí. Takže budu šít zase na výšku. Tak kdo budete chtít fialové vlny, tak pište. Může být podkasané, tak jak to znáte. To tady nastavím nějak. Nebo nepodkasané, také je to možné. Se všechno přes e-maily můžeme domlouvat. Z látek je to asi všechno. Teď to tu budu uklízet a dávat to na pořádek a u toho se budu ještě kochat a vymýšlet, čím začnu a čím budu pokračovat, protože bych chtěla šít všechno. A úplně nakonec. Kdo... No, tak kamero. Jak vám vždycky říkám, když si vzpomenu, co jsem vařila jako tipy na... pro ty, které musíte pořád vařit každý den a už nevíte co, tak vám dám další tipy, co jsem vařila. Včera jsem pekla to filé v tom bešamelu. Dala jsem tam koření na ryby a klasický bešamel, jak znáte, a k tomu vařený brambor. Dneska jsem ještě dělala polévku fazolovou. A dala jsem do ní z plechovky bílou fazoli, už uvařenou, trošku mrkve a tramské cigáro na kousičky. A ta byla taky dobrá. A pekla jsem, a to mělo u nás doma velký úspěch, pekla jsem perník. Klasický perník, hrnková buchta, který nalejete na plech.
Můžu to dát ten recept, je to strašně jednoduché, jenom všechno smícháte, naléte na plech, upečete. A tak, jak u nás často se buchta nedojí a mají slepice, tak tentokrát se asi dojí. Našemu Vítkovi hrozně chutná, taťka to taky. Já to taky jim na svačinu do práce, sestřička si taky pochutnala. Takže tentokrát se buchta asi sní. Jednoduchý perník, hrnková buchta. Dám vám recept do popisku pod videem, kdo byste to chtěl zkusit. A víc asi nic jsem nevařila. Takže to je pro dnešek asi všechno. Já jsem ráda, že jsem vás takhle mohla pozdravit ve svém nadšení i takhle ve středu. A až mě zase napadne, co bych měla točit, tak se s vámi těším někdy brzy na viděnou.